Minulý týden jsme si povídali s Petrem Hammerschmidem, co všechno musíte zvážit, než si pořídíte čtyřnohého miláčka. No a dnešní psí seriál pokračuje. Nějaký čas uběhl, miláčka už máme doma, no a teď mu musíme vytvořit vhodné zázemí. Třeba takový pelíšek. Já jako Péťa Rychlý už pelíšek svůj mám, no a Achinka taky. Achinko, pojď sem, pojď, no pojď ke mně, hopinky. No šupinky, no prosím, vidíš, my s Achinkou už takhle pelíšek máme. Je to tak správně, Peťo? Pro tebe to určitě ideální pelíšek bude, ale myslím si, že pro Achinku to úplně optimální není. Takže bychom si spíš řekli, jak má vypadat takový ideální psí pelíšek. No a jak má vypadat? Tak, tam jde o to, že spousta lidí vybírá podle toho, co se nám líbí, to, co se líbí nám lidem. To znamená, aby to se hodilo třeba barevně nebo designově do bytu. A samozřejmě pro nás je mnohem důležitější to, aby ten pes se tam dobře cítil a bylo to pro něj pohodlné. Hele, a jak přesvědčíme pejska, že to je zrovna ten jeho pelíšek? Tak jde o to, že pejsek je velice inteligentní zvíře, to znamená, že samozřejmě ten pelíšek mu představíme. To znamená, řekneme mu, ano, toto je tvůj pelíšek, aby to správně pochopil, jak mu tam třeba dáme jeho oblíbenou deku, nebo mu tam třeba můžeme dát oblíbenou hračku a ten pelíšek mu také krásně uvedeme. Tak, v případě, že třeba jdeme spát, tak samozřejmě mu popřejeme dobrou noc, pohladíme ho, zase tu hračku oblíbenou mu tam dáme a ten pejsek se tímhle způsobem s tím zžije, pochopí to, že to tak je. Samozřejmě někdy třeba v případě, že třeba máme malé štěně, to znamená malého pejska, tak to není úplně takhle jednoduché. Tam třeba první dny se může stát, že ten pejsek bude naříkat, bude chtít naší pozornost. Tam potom je o tom, že samozřejmě se snažíme tomu pejskovi ho uklidňovat, to ano, ale ty intervaly trošku prodlužujeme. Tam se někdy většinou, že jo, stane ta chyba, že člověk to nevydrží tak. A veme si toho pejska do té postele a to je asi ta chyba. To je ta chyba. Tam nebo to, pro také to první období můžeme třeba volit třeba teplou láhev do toho pelíšku nebo třeba tíkající budík. To jsou chyrady, které opravdu fungují. A co se týče toho pelíšku, tak je to opravdu rozhodnutí na nás. Určitě to není o tom, že si řekneme, že ten pejsek je teďka s námi pár dnů, tak mu to tam pustíme a pak ho to odnaučíme. Takže pokud to tak nechceme, tak ho to naučíme. A znamená to o to, že když třeba se rozhodneme, že to pro nás není problém, tak klidně toho pejska tam mít můžeme, ale ten pes musí vlastně při tom povelu, to znamená, aby šel pryč, tak musí nás poslechnout a musí opravdu ten pelíšek opustit. Prosím tě, a kam je vhodné ten pelíšek umístit v domácnosti? Tak, v první řadě by to mělo být místo, které je klidné, ale zároveň by mělo být v dosahu nás, to znamená smečky toho psa, protože on nás považuje za svou smečku a je pro něj důležité, aby s námi trávil ten čas. Ideálním místem bývá pro pelíšek třeba kuchyň, protože ta splňuje to, že vlastně tam je teplá podlaha, většinou bývá třeba tvrdá podlaha, tím pádem třeba taková. Ale je pravda, že tam je největší cvrkot té rodiny. A to je právě ideální pro toho pejska. Snažíme se samozřejmě najít takové místo, které bude také trošku klidnější, to znamená, může to být kuchyň, ale nějaký klidnější kout, tam toho pejska dáme a samozřejmě to místo by mělo vyhovat jak nám, tak vlastně i tomu psovi. Já jsem měl teda jeden problém, já jsem měl Fenku, rodeckýho ridgebacka a představ si, nikdy, já jsem vždycky dal do boudy takovou pěknou matraci, prostě aby na ní hezky ležela a musím ti říct, že nikdy ta matrace nevydržela. Jsou už dneska jako materiály takové, jak se říká, nezničitelné? Tak jsou odolnější, to určitě ano, ale samozřejmě pro toho psa to může, on to potom může brát i jako hračku, takže je dobrý třeba ten pelíček doplnit právě tou hračkou, aby si měl hrát s něčím jiným si mohl a ten pelíček by demovat neměl. Dobře, takže já si pořídím vhodný pelíšek a tím pádem můj pes bude hezky doma spokojený. A samozřejmě potřebuje toho mnohem více, to znamená obojky, potřebuje vlastně vodítko, s kterým ho budeme venčit, potřebuje hračky, misky a je toho mnohem víc. Ježišmarja, ale to ještě probereme, viď? To určitě probereme. Peťo, já ti moc krát děkuju. Tak na příští díl já se moc těším, protože nás čeká ještě ňátka. A teď předávám slovo Martě.